V tomto videu bychom vám podle našich zkušeností a zážitků z Albánie chtěli představit 15 nejkrásnějších míst, které stojí za to v Albánii navštívit. Albánii jsme za poslední 3 roky navštívili 3krát a měli jsme možnost ji za to více poznat a zároveň i porovnat. Je to země, která neuvěřitelnou rychlostí se mění, pro někoho v dobrém a pro někoho ve zlém. Záleží, v jakém úhlu pohledu se na to budeme dívat a jaké hodnoty budeme vyznávat. Pojďme si tedy představit ty nejkrásnější místa za sebou, tak jak jsme je my hodnotili. Na 15. místě bychom vám chtěli představit město Kukës. Město leží na severu Albánie blízko hranic s Kosovem. Překvapilo nás neuvěřitelnou čistotou a péčí o toto město a pořád stále levnějšími cenami v restauracích než u moře. Toto město leží asi 14 km od kosovských hranic. Bylo to první město, které jsme navštívili. Přespali jsme tady na divoko u jednoho baru. Původní město leželo na soutoku Bílého a Černého Drinu. V roce 1978 je zaplavila přehradní nádrž Fierza, kterou dole vidíte. Zajímavostí je, že při velmi nízkém stavu vody se střechy starého města vynořují na hladinu. Tak více informací o městě Kukës najdete v prvním díle při naší cestě do Albánie. Na 14. místě se umístilo město Skadar a okolí kolem něj. Tak tady, u soutoku řeky Drina a Buna, jsme vám představili jeden z nejkrásnějších kempů v Albánii. Více informací o tomto kempu najdete ve našem 14. dílu našeho putování po Albánii. V okolí města a kempu stojí za to navštívit hrad Rozafa. Je to hrad, který byl pod vládou Římanů, poté Byzantské říše a Osmanského impéria. Ve městě Skadar moc historie nenajdete, ale tato ulice, která je potenciálním středem města, vám to vše vynahradí. Na 13. místo jsme umístili Lagunu Epatokut. Tato lokalita připomíná takzvané albánské Maledivy. Ale není to pro pláže a bílej písek, palmy, ale pro chatičky, které jsou umístěny na kůlech nad vodou. V těchto chatičkách ale nehledejte ubytování. Slouží jako posezení k restauraci. My jsme zde navštívili luxusní restauraci Royal Blue. A jestli jste zvědaví, jaké tam jsou ceny, tak se určitě podívejte na samostatný díl. Na 12. místě jsme umístili přírodní říční soutěsku nazývané Kaňonem 8. Název je odvozen podle protékající řeky 8. Kaňon se také přezdívá Grand Canyon. Řeka zde za miliony let vyhloubila v délce 13 km a v některých místech až hloubky 80 metrů tento úchvatný kaňon. Pro ty, kteří jsou milovníci vodních sportů, raftu a podobně, tak pro vás je ideální jaro, kdy v kaňonu je velké množství vody. A pro ty, kteří jsou milovníci turistiky a chtějí se kaňonem brodit, procházet, tak
tak pro vás je obráceně ideální léto a září, kdy v kaňonu je málo vody. Pokud se budete nacházet v okolí Beratu, tak určitě se sem vypravte, stojí to za to. Z Beratu je to sem asi 50 km. A my jsme sem jeli na jednodenní vejlet. A pokud se chcete dozvít více z tohoto našeho výletu, podívejte se na samostatné video. Na 11. místě v pořadí jsme umístili písečné pobřeží Albánie. Toto písečné pobřeží se v Albánii rozkládá od města Lezhë až po Vloru. My vám teď aktuálně v tomto díle ukážeme jen záběry z oblasti Durrës Golem Kavaja. Více z této části písečného pobřeží najdete v našich dílech Cestování po Albánii. A právě teď se díváte na rovinatou část písečného pobřeží kousek pod městečkem Durrës v oblasti Golem. Tady se nachází Camping Sunset. Je umístěn úplně samostatně na mořském pobřeží a vzdálen po příjezdové cestě od městečka Kavaja. Leží v mírné velké zátoce a proti sobě má město Durrës. Tento pohled vám vytváří kouzelnou noční scenérii s krásným západem slunce. Tato lokalita a toto písečné pobřeží je ideální pro rodiny s malými dětmi. Jako 10. v pořadí jsme umístili přírodní termální lázně Benia. Tyto lázně najdete kousek za městem Permet, na začátku kaňonu řeky Lengarica. Kaňon je dlouhý asi 5 km. Začíná tady u mostu Kadia, u termálních lázní Benia a končí u nově vybudované přehrady na řece Lengarica. V kaňonu najdete několik jeskyní, ale také další nádrže s přírodní termální vodou. V létě, když je nízký stav vody, lze projít celým kaňonem korytem řeky. Trvá cirka asi 3 hodiny. Nejde však o úplně snadnou cestu. Připravte se na to, že místy budete plavat a téměř po celou dobu budete mít nohy ve studené vodě. Měli byste mít neprovokavý batoh na své věci a elektroniku. Bouřky a náhlé liáky mohou být během pobytu v kaňonu životu nebezpečné. Vždy si proto dopředu zjistěte předpověď počasí. Jak vypadá kaňon a řeka Lengarica po vydatném dešti? Můžete vidět v našem samostatném videu o těchto termálních lázních. Tam se také dozvíte i více informací. Jako 9. v pořadí jsme umístili nejjižnější místo na albánské riviéře, město Ksamil. Je to asi nejvíce turisticky navštěvovaná lokalita na albánské riviéře. Kempy pro obytná auta najdete na začátku města Ksamil. Jinak tato lokalita je asi nejvíce navštěvovaná letecky, ale letiště tady v Albánii nehledejte. Naproti, asi 2,5 km od města Ksamil, je ostrov Korfu. Tak tady v místních restauracích můžete okusit albánskou gastronomii.
i když je tato lokalita asi nejdražší v Albánii, tak pořád proti nám za rozumné ceny. Pokud si půjčíte auto, nebo pojedete na kole, ale můžete i pěšky, tak asi 5 km od města Xamil. Je vzdáleno staré, starověké, opuštěné město Butrint. Na pokladně u vstupu do tohoto města si můžete vyzvednout plánek a kompletní popis v češtině. Pokud máte rádi historii, tak určitě návštěva tohoto města stojí za toto vidět. Na 8. místě v pořadí jsme umístili horský přechod přes Logarský průsmyk. Je to nejvýše položená silnice u moře v Albánii. Pokud cestujete podle moře v Albánii jižněji a chcete dojet na albánskou riviéru, opouštíte právě písečné pobřeží v Albánii, Vlorský záliv, musíte překonat tento horský průsmyk. Pro vaši představu šplháte od moře do výšky 1027 metrů a pak znovu zase klesáte k moři. Ale vidět toto, nebo sjíždět tyto serpentiny, je neuvěřitelný zážitek. Ale přeci jen pro ty, kteří by si chtěli zkrátit cestu, tak od června roku 2024 už můžete projet tunelem. Na 7. místě jsme umístili město Kruja, pro Albánce město velkého významu. Tak tady se zrodilo albánské království. Tady vznikla Albánie. Dokonce sami Albánci tvrdí, ten, kdo nenavštívil město Kruja, tak jako by nebyl v Albánii. V roce 1190 se Kruja stala hlavním městem albánského království. A co dnes můžete v městě Kruja vidět? Tak hlavním lákadlem je bývalá pevnost Hrad Kruja, kde se na nádvoří bývalé pevnosti nachází Skanderbegovo muzeum. Zbývající část pevnosti je dnes již obydlena anebo slouží jako restaurace a penziony. Z opevnění této pevnosti je krásný výhled až k Jadranu. Město se nachází mezi horou Kruja a řekou Išmy. Je zajímavé, že do nádvoří této pevnosti můžete jet autem. A dalším lákadlem města Kruja jsou uličky starého bazaru. Na 6. místě jsme umístili zátoku Porto Palermo. Je to záliv jihozápadní Albánii. Uprostřed této zátoky se nachází malý poloostrov, který je napojen na pevninu a slouží jako parkoviště pro kempaře a má písečnou pláž. Na poloostrově se nachází zachovalá stará pevnost Hrad Porto Palermo. Kdysi se tato pevnost nacházela v zakázaném vojenském prostoru a během komunistických časů jej stále využívala albánská armáda. Na severním konci zátoky Porto Palermo se nachází bývalá ponorková základna albánského námořnictva. Pevnost na poloostrově je dnes přístupná za malý poplatek, ale lze si ji prohlédnout. Tmavé klenby vedou na střechu, odkud je dobrý výhled na záliv. Uvnitř pevnosti nic zajímavého ještě neuvidíte. Pořád zde můžete vidět prostory, které sloužily armádě. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Jako páté v pořadí jsme umístili město Berat. Město je také známo pod názvem jako albánský Bělehrad. Tento název vzniknul ze staré staroslovenštiny Beligrad, což znamená Bílé město. Město Berat bylo vyhlášeno časopisem Times jako nejlepší destinací roku 2023. Stejně jako v jiných městech v Albánii se Berat skládá ze starého opevněného města, plného kostelů a mešit, pomalovaných velkolepým bohatstvím viditelných nástěnných maleb a fresek. Město je jedním z hlavních kulturních center země. Město Berat bylo v roce 2008 zapsáno na seznam světového dědictví UNESCO. Zahrnuje jedinečný architektonický styl s vlivy několika civilizací, které dokázaly existovat po staletí spolu v průběhu historie. Toto město Berat jsme během 3 let navštívili 2x a můžeme jeho návštěvu jenom doporučit. A úplně jsme si zamilovali noční pohled z výšky na město Berat. A pokud se chcete dozvědět více informací o tomto městě, tak se podívejte na samostatný díl. Na 4. místě jsme umístili albánskou riviéru, kde vám chceme představit nejkrásnější pláže jižní Albánie z pozice cestovatele obytným autem. Pláž Livady, nacházející se v letovisku Himara, pobřežní části Spila. Tak tady se nacházejí jedny z nejlepších kempů v Albánii, Moscato a Kranea. Pláž Čeparo. Tak tady tato pláž byla pro nás jedno z velkých překvapení. Pláž dlouhá přes 2 kilometry, na které můžete být sami. Krásná kolonáda, která spojuje tuto pláž s městem Čeparo. A v dáli za pláží na kopci vidíte starou vesnici Čeparo. Je to jedna z nejkrásnějších tradičních vesnicí na albánské riviéře. Kam můžete podniknout krásnou procházku mezi typické kamenné domy Cypřiše a odměnou vám bude krásný výhled na moře. Pláž Jala je úplný opak pláže Čeparo. Soustředují se zde albánští boháči a politici. V zátoce vyrostly luxusní vily a kotví tu drahé jachty. Jala je známá především pro svou krásnou půlměsícovou pláž a průzračnou vodu. Pláž Lukova je nejjižnější ze 3 pláží v okolí vesnice Lukovy. Nese jméno samostatné vesnice. Je tu rovněž kemp a také penziony i několik barů a restaurací. Pláž Bors. Díky své délce 6 kilometrů je nejdelší pláží na albánské riviéře. Tato pláž je asi nejvíce vyhledávaná pro majitele obytných aut. Samostatná vesnice Bors leží asi 2 kilometry od moře na hlavní silnici Saranda Vlora. Jako 3. v našem pomyslném pořadí jsme umístili kaňon Nivica. Tento přírodní hornatý kout mezi mořem a městem Tepelené nás neskutečně překvapil. Získává od nás bronzovou medaili. V dáli uprostřed obrazu, před vámi ve skále vidíte serpentinové záseky, tak toto je cesta na Tepelené. A silniční spojení od moře vůbec neexistovalo. A ještě nedávno sem jezdili jen offroadová auta. Tak naší odvážnou cestu obytným autem od moře sem do kaňonu Nivice můžete sledovat v samostatném díle. Tomuto regionu se dosud vyhýbal masový turismus a jednou z příčin může být i v minulosti špatná dostupnost. Kaňon Nivica. Pokud jste milovníky přírody a turistiky, tak tady na vás čeká ráj.
Na druhém místě jsme umístili město Chichester. V dávných dobách takzvané stříbrné město si od nás zasloužilo pomyslnou stříbrnou medaili. Při hodnocení tohoto města jsme srovnávali toto město s Beratem. Chichester je každopádně daleko menší město, ale jeho střed a jeho uličky žily ruchem. A ta atmosféra na nás v tu chvíli úplně dýchla a zanechala v nás krásnou pozitivní energii. A taky je to možná i tím, že město Chichester se nachází 8 km od řeckých hranic. Pokud by sem nejezdili autobusy ze Sarandy a z Ksamilu, z turisty, tak byste tady tolik turistů asi vůbec nepotkali. Pevnost a hrad Chichester je asi jediným hradem v Albánii, do kterého se nejezdí autem. Na první místo jsme umístili albánské prokleté hory. Pokud se vydáte z města Skadar podél hranic s Černou horou do albánských prokletých hor, tak nejkrásnějším úsekem této trasy jsou serpentíny Lečet Ehotit. V jejíž nejvyšším bodě se nachází vyhlídkový balkón s uchvatnými výhledy do údolí Cemu. Je úplně nepředstavitelné, že ještě před pár lety tady vedla šatolinová cesta. A teď tady jedeme obytným autem. Prokleté hory byly pro nás asi největším překvapením z celé Albánie a proto si od nás zasloužili zlatou medaili. Všechno, co se do videí nevešlo a nebo co jsme vám zapomněli z Albánie ukázat, najdete v naší facebookové skupině Obytňákem na cestách. A pokud i vy máte takové zážitky z cest, nebo nějaké rady a informace, tak budeme rádi za zveřejnění těchto příspěvků v naší skupině. Moc vám děkujeme, že následujete. A nezapomeňte odebírat, jen tak nám pomáháte tvořit další videa.